Psal se rok 480 před naším letopočtem a Perská říše, vedená králem Xerxem, byla nejmocnější na světě. Xerxes chtěl rozdrtit řecké městské státy, které mu vzdorovaly, ale u úzké soutěsky Termopily se jeho vojska střetla s jednou z největších legendárních armád historie. 300 Spartany pod vedením krále Leonida. Tento příběh o statečnosti a oběti se stal symbolem boje proti přesile. Perská armáda čítala podle historiků až 300 000 mužů, zatímco Řekové měli jen asi 7 000 vojáků složených z různých městských států. Termopily, úzký průchod mezi horami a mořem, byly ideálním místem pro obranu. Spartané, známí svým vojenským výcvikem, byli vysláni jako předvoj k zastavení invaze. Leonidas a jeho muži věděli, že nemohou porazit tak ohromnou armádu, ale jejich cílem bylo získat čas, aby se zbytek Řecka mohl připravit na obranu. Boj začal. Spartané, vyzbrojení štíty a dlouhými kopími, využívali terénu Termopyl, aby neutralizovali početní převahu Peršanů. Ve formaci, zvané falanga, bojovali jako jeden muž. Perské útoky byly tvrdé, ale Řekové je odráželi den za dnem. Perská armáda byla frustrována. Ani Xerxovi elitní bojovníci, zvaní nesmrtelní, nedokázali prorazit řecké linie. Ale pak přišla zrada. Místní muž jménem Efialt prozradil Peršanům tajnou horskou stezku, která vedla za řecké pozice. Leonidas si uvědomil, že je obklíčen. Mohl ustoupit, ale rozhodl se zůstat a bojovat do posledního muže. Leonidas propustil většinu řeckých vojáků a zůstal se svými 300 Spartany a několika stovkami dalších spojenců. Ve svém posledním boji bojovali s nezměrnou odvahou. Leonidas padl, ale jejich oběť se nezapomněl. Termopyly byly pro Řeky prohrou, ale jejich hrdinský odpor inspiroval řecké městské státy k tomu, aby se sjednotili. O několik měsíců později porazili Peršany v námořní bitvě u Salamíny. Spartané ukázali, že odvaha a oběť mohou změnit běh dějin. Dnes je příběh o Termopylách symbolem odvahy proti nepřekonatelné přesile. Jak bys jednal ty, kdyby stál na místě Leonida a jeho mužů? Stejně jako on by si snad se nevzdal a bojoval až do posledního muže? Nebo by si se strategicky přeskupil a bojoval o trochu dál? Napiš mi do komentářů. Zajímá mě to celkem hodně. A taky bych prosil, abyste mě dali like a odběr. Toto bylo video po dlouhé době. A je trošku kratší, ale doufám, že nevadí. Snažil jsem se to udělat co nejlepší. Takže vám všem děkuju. A nashledanou.